Rockový festival rozezněl po roce opět areál za Texlenem. Born Floss Rock letos nabídl během dvoudenního programu české i zahraniční kapely. Ty dorazily z Polska, Slovenska a Německa, jako třeba kapela Kalapy. To musíme poděkovat žďáclerskému občanu, nebudu ho jmenovat, ale ten žije v Německu a ten navazuje styky s kapelama z Německa a vždycky nám nějaký takhle výborný kapely dohodí. Je tady slovenský Liturvit, jsou tady Němci Kalapy, kteří byli. Polská kapela se jmenuje Poražení, to je kapela taková taky z blízkého okolí. Doufám, že nalákáme i polské spolupčany, aby sem přijeli. Takže vlastně máme zastoupení čtyř zemí, včetně českých. Ty zahraniční kapely přitáhnou jiný styl, jiný motiv, takže budeme to takhle střídat, ale nebudeme přehánět určitě zahraniční kapely. A právě české kapely jako Koda nebo NVU byly tahákem letošního ročníku. Hradecké NVUčko se vrátilo do Žacléře na festival potřetí. NVUčko asi, já říkám, že to je asi, teď je to 9. ročník, takže já to vidím asi po 7-6 letech, když hráli Bobru poprvé. Prostě to je božský koncert a nezapomenutelný. V tomto aktuálním složení vlastně fungujeme rok. Když se nám po letech po odchodu předchozího kytaristy vrátil druhý kytarista, který s námi vždycky alternoval jako baslak, no je to takový složitý, jo. Ale já bych to řekl jednoduše, prostě NVU je tady 31 let, hrajeme furt a hrát budeme dál, dokud nás to nešlehne. Jsme hrávali 80 koncertů za měsíc, teď jsme to sundali na 4, takže přece nám už v našem věku máme rodiny, máme nějaké povinnosti, taky necháme místo mladším. Areál za Texlenem pořadatelé na letošek zase vylepšili a chtějí v tom pokračovat i nadále. Letní Born Floss Rock se uskuteční zase za rok a rozhodně nabídne kromě začínajících kapel zase i zahraniční hosty. Jednou to přijde, jako vše zvizíme.